Vím, na co jsem čekal při výstřele. Ale. Sám, Zara. Zara. Hezky. Out, out, out. Zkus to. Ne? Tam. Dobře, Donda. Ty vole. Super! 24! Vole! Tam! Tam! Jo! Jo! Ovno! Dobře! 26! Jsem proběh, ty vole. Pojď do předu, pojď do předu. Ty vole, dotáčel jsem tam, to už tak to bylo, že to přejít z jedným puka hned to dám zpát, takže vole, ty si děláš vole, no, dotáhl jsem ho, jako, dotáhl jsem ho, vej. Už jste tak daleko, ale od ní. Proberte se, vole! Ale co víte, kurva, to je vypuštěný. Ještě můžeš. Ty pičo. Ty vole. Ty pičo.